Čím více hodin pracuju, tím více toho udělám. Je to hlavně o tom, sklopit hlavu, nekoukat se napravo, nekoukat se nalevo a hlavně se soustředit na ten cíl. Ale tak to není, protože my lidé, na rozdíl od strojů, nejsme schopni pracovat nepřetržitě. My jsme nejefektivnější, když pracujeme v časových blocích 90 nebo 60 minut, kdy intenzivně a soustředěně pracujeme na daném úkolu, na dané věci a potom si jdeme odpočinout, zrelaxovat, nabít tu energii, kterou jsme vydali. Takže představujte si, že jste spíše sprinter než maratonec. Takže sprinter vyběhne a dá do toho úplně maximum. A potom přestane. Jde dobít ty síly, který vydal. Takže nejde o to, kolik hodin my pracujeme. Jde o to, jakou hodnotu my vytvoříme během těch hodin, kdy pracujeme.